Právě v ruce držím horkou novinku. Novou konzoli Weathering od značky Davis. Stane se absolutním game changerem na poli meteor stanic, nebo zůstane daleko za očekáváním? To se dozvíte v dnešním videu. Vítáme všechny meteor nadšence u tohoto dlouho očekávaného videa. Dnes se vydáme na vzrušující cestu v podobě videoseriálu, ve kterém detailně zmapujeme dlouho očekávanou novinku značky Davis, novou dotykovou konzoli Weathering. Takže pokud nechcete, aby vám exkluzivní obsah o této nebo jiných novinkách utekl, nezapomeňte odebírat náš kanál. Jste připraveni spatřit budoucnost meteorologie? Tak pojďme na to! Uvnitř krabice nás žádné velké překvapení nečeká. Balení je poměrně strohé, a kromě samotné konzole v něm najdeme adaptér, napájecí kabel, rychlého průvodce nastavením, oporu pro postavení nebo zavěšení a instalační materiál v podobě šroubků a hmoždinek. Všechny komponenty vypadají kvalitně a viditelně a měly by něco vydržet. U stanice za 12 000 Kč bych ale přece jen očekával trošku víc, byť by to měla být jen jednoduchá dárková karta nebo třeba hadřík na dotykový displej, který se chtě nechtě po čase zašpiní. Ale to není to nejpodstatnější. Nejvíc nás zajímá samotná konzole. Tělo stanice je vyrobeno z narotek příjemného plastu a na první pohled zaujme velkým dotykovým displejem se zobrazením dat v HD kvalitě. Ze zadní strany najdete napájecí zdířku a tlačítko pro reset. V horní části je pak umístěn reproduktor a indikační dioda napájení. Nová konzole má sice zabudovanou dobíjecí baterii, její výdrž maximálně jeden den, ale příliš neoslní. Pro kontinuální provoz a ukládání naměřených dat je proto nutné mít stanici připojenou do elektrické sítě. Pokud už vlastníte venkovní jednotku z modelů Vantage Pro 2 nebo Vantage View, máte už napůl hotovo. Pokud máte novou venkovní jednotku koupenou spolu s novou konzolí, je potřeba ji nejprve spustit a nastavit podle návodu. Po připojení stanice do sítě je potřeba počkat, než se stanice řádně spustí. Poté vyberte jeden ze světových jazyků a připojte stanici k lokální Wi-Fi síti. Následně vás stanice vyzve k vytvoření nového nebo k přihlášení ke stávajícímu Weathering účtu. Tento krok není podmínkou, ale vyplatí se. Získáte tak možnost prohlížet data na mobilu nebo v počítači, ukládat je na bezpečném cloudovém úložišti nebo vaše lokální data sdílet s dalšími uživateli. Podle pokynů na displeji dále nastavte vaši lokalitu, vyberte venkovní jednotku podle přiřazeného ID, zvolte jednotku veličin, interval záznamu a ostatní nastavení a máte hotovo. Poslední krok, který pro správné fungování doporučujeme, je kontrola aktualizací firmwareu a operačního systému, aby vše běželo, jak má. Pokud je vše nastaveno správně, během chvilky na vás vyskočí velmi zdařivý dashboard s aktuálně naměřenými hodnotami. V příštím díle se podíváme na provoz a možnosti zobrazení, které tahle nová mašina od Davisu nabízí. Takže díky za pozornost a naschle u dalšího dílu.